Na druhém dní, na prvním dní druhé části. So this morning we were introducing the topic of our children are our future. Dneska ráno jsme udělali úvod, jak naše děti jsou naše budoucnosti. And we were discovering that in materialistic culture and spiritual culture, children and also mothers have a very different position. A dneska jsme probírali, že matky a děti, jak z materialistického, tak i z duchovního pohledu, mají jiný postavy. Yes, and that we very easily bring this materialistic conditioning into our spiritual practice. A my hodně jednoduše přenášíme naše materiální podmíněnost do našeho duchovního života. Yes, so and the first and foremost conclusion is that we actually have to work on transforming our attitude towards children and also towards mothers or being a mother. A musíme pracovat na tom, abychom změnili naše chování, tak jako maminky vůči dětím. Mm. So now we want to turn to the last part of session number one and we want to introduce the topic of samskaras. A musíme dokončit první část a to jsou téma samskary. And then hopefully also discuss the topic of Garuda and samskara. A doufám, že taky probereme téma Garuda a samskara. Yeah, so the way we use this term samskara usually has a very different meaning actually. A jak využíváme slovo samskara, v podstatě to má jiný význam. Yeah, we usually use this word saying, oh, this creates good samskaras, bad samskaras, meaning good impressions in the mind, bad impressions in the mind. You know, that's how we usually use this word in ISKCON. Obyčejně používáme slovo samskara jako dobrá samskara, špatná samskara, to je, jak to vůbec znělo v našem mysli. To je, jak často využíváme tohleto slovo. But the actual meaning of samskara is something completely different. Ale původní smysl toho slova je úplně jiný. So on your sheets we have some points which define samskara. A na našich papírech máme uvedení, co znamená samskara. Yes. So samskaras is a set of spiritual rites for children. Krishna in the Vedas. Samskary jsou, je to soubor duchovních obřádů pro děti, které Krishna vyjel ve Vedách. So, and the future capacity and potentials upon birth. Budoucí kapacita a potenciál dítěte, fyzický, mentální, intelektuální. Spiritual character can be influenced by undergoing samskaras. A taky duchovní charakter toho dítěte může být ovlivněn pomocí samskar. Mm. You can look on your sheet, there are a lot of things you find here. You know, the system of samskaras allows the parents to access and to communicate and to help their child to grow spiritually and physically when they are in the womb. Systém samskar umožňuje rodičům přistupovat k dítěti, komunikovat s ním a pomáhat mu duchovně a fyzicky růst, když je deloze. So it's almost a mysterious thing. To je skoro mystická věc. That the parents can already communicate through these samskaras with the child in the womb. Rodiče můžou komunikovat přes tu samskaru s dítětem v loni. And in this way the child can be positively reformed. A tím pádem dítěte může pozitivně být reformováno. Yes. Samskaras reform a child's response in matters of ethics and morals affecting truthfulness, forgiving, honesty and respectability.
Samskáry upravují reakci dítěte v otázkách etiky a morálky, ovlivňující pravdivost, odpuštění, čestnost a úctyhodnost. So by performing these samskaras, already these important qualities can be evoked in a child. Pomocí provedení těchto samskar ty vlastnosti můžou být vyvolány v tom dítěte. Yes. Also, samskaras, we can understand that it is a sacrament, an external visible sign of internal spiritual grace. Taky samskáry můžeme chápat jako svátost, vnější viditelný znak vnitřní duchovní milosti. And these samskaras create divine qualities in the child. A tyhle samskáry v ní vytváří božské vlastnosti v dítěte. And they also remove blemishes. They remove blemishes. Samskaras, sacrament, external visible sign of internal spiritual grace, generates divine qualities and removes blemishes. Taky hodně důležité, že to odstraňuje skvrny. So we have to understand, we know that the intelligence false ego has been accompanying us for many, many lifetimes. A to naše subtilní tělo, ono nás doprovazuje z jednoho života do druhého hodně životu. So when the child is in the womb, just developing its gross body, the subtle body is also there. Když to dítě je v loni mateře, tak ono vyvíje svoje hrubé tělo, ale to subtilní tělo už je tam. So and by performing these samskaras, we can influence the subtle body. A pomocí provádění těchto samskar můžeme ovlivnit jeho subtilní tělo. And we can reform it. A můžeme měnit to. And we can remove blemishes, meaning some faults, some stains. Yeah. A můžeme odstranit skvrny, ty špatné kvality. Yes, so it is quite an important tool of parenting. A to je hodně důležitý nástroj v rodičovství. Yeah, this is something which is not so much understood yet in ISKCON. The devotees have not received this education. A to je to, co není ještě takhle dobře pochopené v ISKCONu, protože nedostávají to vzdělání. Yes, and actually for many years I was also never really thinking about this. A já taky jsem o tom nepřemýšlel hodně let. And I was simply thinking they're just some social, you know, events to get people together and give more importance to the child. That's what I thought. A já jsem si myslel, že tohle je jenom důvod zhromadit více lidí a přidat tu důležitost tomu té události. Yes, and I also did not have this knowledge that actually you can communicate like this with a child and already reform and influence the child's character, subtle body. A taky jsem nevěděl, že je možné takhle komunikovat s tím dítětem a měnit jeho jeho subtilní tělo. Yes. So here we have some quotes. I may just read them also in English, just in case there's somebody online or something who doesn't understand Czech language. Tady jsou uvedené citace, já to přečtu v angličtině taky, pokud nás někdo kouká v angličtině. Yes, so in a lecture Madhya Lila in 1966, Prabhupada says the following. V přednášce Madhya Lily v 1966 Čeho Prabhupáda říká následující. Maybe we read sentence by sentence. I read one sentence, you. Okay. There are 10 kinds of samskaras, reformation. Existuje 10 druhů samskar, reformace. And how much careful this Vedic civilization is that a child will be born and he is taken care of since the day of the joining, conjugation of the father and mother, Gavadan samskara. A jak velmi opatrná je tato vědská civilizace, že se dítě narodí a o něj
postaráno hned ode dne spojení otce a matky, Garbhadharan Sarskara. How much they were expecting that a good son will come and he will be so good that the society will be happy, the country will be happy, the world will be happy. Tolik očekávali, že přijde dobrý syn a bude tak dobrý, že společnost bude šťastná, země bude šťastná, svět bude šťastný. Never they prescribed unwanted children like cats and dogs. Nikdy nepředepsali nechtěné děti, jako jsou kočky a psy. No, so therefore there was Garbhadharan Samskara. Ne, takže zde byla Garbhadharana Samskara. Before the father and mother conjugate, there is ceremony, Garbhadharan, for the higher caste. Před spojením otce a matky je obřad Garbhadharana pro vyšší kastu. The higher castes were made not artificially. Vyšší kasta nebyla vytvořena uměle. They had to follow nine great principles. Then they are higher caste, not by rubber stamp. Museli dodržovat devět zásad, pak jsou vyšší kasty. Nejsou vytvořeni guvými razítkami. Yes, so, you know, like in these modern days, people love to breed dogs and horses. V dnešním světě lidi jsou ochotní chovat psy a koni. But people don't understand that it is also a science how to bring about noble persons, that they can also be bred. A lidi neznají tu vědu, jak vytvořit člověka, který má hodně dobrých vlastností. People think it's just a coincidence what kind of person takes birth in our family. Oni si myslí, že to je jenom takhle coincidence, accident. Že to je jenom náhoda ty kvality toho dítěte, který přichází. They don't understand that we are actually attracting and inviting a certain soul to take birth in our family. Oni nechápou, že my v podstatě zveme a vítáme tu duši, která tu osobnost, která přichází tím. So, in another lecture, 1974, Prabhupada was saying. V jiné lekce v roce 1974 Prabhupada řekl. The Brahmanas and the Kshatriyas especially, and also the Vaishyas, they went to Samskara reformatory. Zejména Brahmanové a Kshatriyové a taky Vaishnavové prošli obřádem Samskara. Just like samskara means educational process to elevate one. Stejně jako samskara znamená vzdělávací proces, aby se člověk povznesl. Just like we send to school, college for elevating a child to the highest standard of life, knowledge. Similarly, these samskaras also like that. Stejně jako posíláme do školy na vysokou školu, abychom povýšili dítě na vyšší úroveň života, poznání. Podobně je s těmito samskarami. One must undergo the samskaras, the reformatory method, and act in life. Člověk musí podstoupit samskary, metodu přeměny, a jednat ve svém životě. So this is a nice comparison, you know, like the child goes to school, gets some education, so the samskaras are like a subtle form of education already in the womb and at very young age. To je dobrý přirovnání k tomu vzdělání jako ve škole a vysoké škole, že to dítě musí dostat tuhletu samskáru ještě když je v loni mateře. So and in the Bhagavatam 1.12.13 Prabhupada says, therefore all the samskaras, purificatory processes, are not mere formalities or social functions only, but they are all for a practical purpose. Jak Srila Prabhupada také říká ve Srimad Bhagavatamu 1.12.13, všichni samskáry očistné procesy, tedy nejsou pouze formálně nebo společenskými funkcemi, ale slouží pouze praktickým účelům. Yes. So then in another lecture in 1970 in San Francisco, Prabhupada was also making this statement. A v jiné přednášce ve San Francisco v roce 1970 Prabhupada taky uváděl. There are 10 kinds of functions. Existuje 10 druhů obřádů.
from the point of begetting a child up to the point of death, there are samskaras or reformatory process. Od početí dítěte až po smrt existuje samskára nebo reformatorní procesy. By that process, a human being is made perfect. Tento proces lidskou bytost dokonaluje. That is called das vidha samskara, 10 kinds of processes. Tomu se říká dasa vidha samskara, 10 druhů procesů. Yes, we will discuss a little later what the 10 samskaras are. My se o tom budeme bavit později, co ty samskáry znamenají. One more quote from 10th canto. Ještě jedna citace z 10. zpěvu. In this age of Kali, everyone is born a sudra. V tomto věku Kali se každý rodí jako šudra. This is because there's no performance of the purificatory process known as samskara, which begin from the time of the mother's pregnancy and continue up to the point of the individual's death. Je tomu tak proto, že se neprovádí očistné procesy zvané samskary, které začínají od doby otěhotnění matky a pokračuje až do smrti. No one can be classified as a member of a particular caste, especially of a higher caste, Brahmana, Kshatriya or Vaishya, simply by birthright. Nikdo se nemůže řádit k určité kastě, a zvláště k vyšší kastě, jako Brahmanové, Kshatriyové či Vaishyovské, jen na základě zrození. If one is not purified by the process of the seed-giving ceremony or Gavadan samskara, he is immediately classified among the sudras, because only the sudras do not undergo this purificatory process. Pokud někdo není očištěn obřádem při oplodnění, kterému se říká Garbhadana samskara, okamžitě se řádí mezi šudry, protože pouze šudrové se nepodrobuje tomuto očištěnému procesu. Sex life without the purificatory process of Krishna consciousness is merely the seed-giving process of the sudras or the animals. Pohlavní styk bez očistného procesu vědomí Krishna je pouze oplodňovacím aktem šudru nebo zvířat. So now we understand why in Kali Yuga everybody is classified as sudra. A teď chápeme, proč v Kali Yuze všichni jsou klasifikováni jako šudro. Because these samskaras are not performed. Protože tyhle samskáry nejsou prováděny. So the performance of samskaras, especially the Gavadan samskara, this elevates a person to a higher status of consciousness. Takže provádění těchto samskár a zvláště Garbhadana samskara povznišuje toho tu osobu. So and you know, giving birth or procreation without Gavadan samskara is for sudras or animals. Jo, takže jak se tady řečeno, že dávání někomu života bez Garbhadana samskara to je aktem šudru a zvířat. So Prabhupada is very clear about it, you know? Srila Prabhupada je hodně jistý v tomhle. Yes, so in other words, if we in ISKCON also don't perform Gavadan samskara, then you know we are only shudras or animals. You know? Takže stejně i v ISKCONu, když neprovádíme Gavadan samskara, tak jsme šudrové nebo zvířata. So we have to train our devotees in the importance of these samskaras. My musíme trvat na a vysvětlovat oddaným důležitost Garbhadana samskara. Yes, actually once I spoke to one devotee in India about this, one brahmachari from Chaupati. Já jsem o tom mluvil s jedním brahmachari, s jedním oddaným v Chaupati v Indii. And he actually said that Radhana Swami is asking his brahmacharis to preach about the importance of samskaras. A Radhanath Swami prosí svých žáků kazat o důležitosti samskar. Yes. So they are actually teaching the grihasthas about the importance of this. Takže oni ve skutečnosti učí grihasthové o samskarách. Yes. So Narada Muni also was giving so many important instructions about grihastha life. You know? Taky Narada Muni dával hodně důležitých pokynů
ohledně životu grihast. Yeah, so this was just an introduction about the samskaras, what they are in general. To byl jenom teďkon to byl jenom úvod k samskarům, co oni znamená obecně. And I have to be honest, I am not such an expert in these samskaras. Musím být upřímná, já nejsem takový expert v samskarách. But I do want to include them in this whole seminar. Ale chci ji přidat do toho semináře. And there's also different courses separately just on the samskaras. A existuje různé jiné kurzy zaměřené na samskary. Like in Mayapur, we have the Mayapur Academy, who teaches the Deity Worship course. Například v Mayapuru je tam akademie mayapurská, kde se učí, jak uctívat božstva. And they have in this 3 months Deity Worship course, they have one section about the samskaras, how to perform them in detail. A v tomhle 3měsíčním kurzu mají taky i část pro samskary, jak se musí v detailu provádět. Yeah, so for devotees who are interested in the more detailed things, they can take these courses. A u daní, který mají zájem o těchto detailech, můžou projít tímhle kurzem. Yes. So now, please turn to lecture number 2, session number 2. And we continue now here. Child raising starts at conception. Garbhadhan samskar. A prosím, teďkon přejdeme na druhou kapitolu, druhou část. Tam je téma vychovávat děti vyžaduje celou vesnici. So we have nice examples in the Srimad Bhagavatam, which illustrate that it is not a coincidence what a kind of soul takes birth in which family. Maintains the purity of the semen in the family. Tady Šíla Prabhupáda krásně ukazuje, jak čistota semena působí čistotu v rodině. So and when this Garbhadhan samskara is not performed anymore, then sinful activities and demoniac qualities enter that family. A bez provádění Garbhadhana samskáry hříšné činy oni začínají přicházet do rodiny. Yes. So it is a science, you know? Takže je to věda. Yes. So now in a letter to Shyamadasi, Prabhupada writes the following. Takže v dopise Shyamananda Dasi Srila Prabhupada píše. You have asked me some questions about the function of sex life and Krishna consciousness. And the basic principle is that it should be avoided as far as possible. Položila si mi několik otázek ohledně funkce sexuálního života ve vědomí Krišně a základní zásadou je, že je třeba se mu pokud možno vyhnout. However, if it is unavoidable, then it should be utilized only for begetting Krishna conscious children. Pokud je to nevyhnutelné, mělo by to být použito pouze k početí dětí vědomých si Krišny. In that case, the husband and wife should chant at least 50 rounds before going to sex. V takovém případě by manžel a manželka měli před sexem zpívat alespoň 50 kol. The recommended period is 6 days after the menstruation period. Doporučená doba je 6 dní po menstruaci. So Prabhupada very practical, you know, giving all the information. Prabhupada je hodně praktický a dává veškeré informace. So we can actually understand Garbhadhan samskara is simply by telling us to chant 50 rounds on the day of conception. Takže Srila Prabhupada tady vysvětluje nebo dává ten to pochopení, že jak můžeme vníst tu Garbhadhan samskaru a to je tím, že zpíváním 50 kol. Yeah, so we will get to this later, how we can extricate the principles and apply them in the connection of Lord Chaitanya Sankirtan movement. A k tomu ještě přijdeme později, jak můžeme extragovat ten princip
jak to použít v mísi a v tom hnutí Sri Chaitanya Mahaprabhu. Yeah, so in the Shastra you will not find this understanding that Gavadan Samskara means chanting 50 rounds of the Maha Mantra. You will not find this in the Shastra, in the Bhagavatam or Manu Samhita. You will not find. Takže ve šastře nenajdete, že Garbhadana Samskara znamená zpívat 50 kou. To nenajdete všem v Bhagavatu, v Manu Samhita. Yes, but it is Prabhupada's way of taking the principles and applying that in the context of Lord Chaitanya's Sankirtan movement. Takže to je Šrila Prabhupádův způsob, že on extraguje ten princip a aplikuje je v našem životě. Yes, and I can only highly recommend this practice of chanting 50 rounds. A můžu hodně doporučit tohle praxe zpívání 50 kol. Yes, I was married for 10 years and for many years we were doing this. I was married for 10 years and for many years within these 10 years we were following this practice of chanting every month 50 rounds. Já jsem byla vdána 10 let a pravidelně jsme každý měsíc chantovali 50. Yes. And it really, you know, changes your attitude to sex life. A to je skutečně mění chování vůči sexuálnímu životu. Yes, it reprograms our mind. A to přeprogramuje naši mysl. Yes, and we understand what sex life is actually meant for, to produce children, actually. Yeah? A nakonec jsme pochopili, k čemu slouží ten sexuální život, to je k produkci dětí. And usually after chanting 50 rounds, we don't even have so much desire for sex life anyway. A potom, jak jsme dokončili těch 50 kol, my už ani neměli tu touhu k tomu sexuálnímu životu. Yeah, so it's a very powerful process of purifying ourselves, actually. To je hodně mocný proces očištění. Here we have another interesting quote. 5520. Tady máme další hodně zajímavou citaci. Srimad Bhagavatam 5520. The heart is situated within the chest. And although instrumentally the son is born with the aid of the genitals, he is actually born from within the heart. Srdce se nachází v hrudi a přestože nástrojem ke zrození syna jsou genitálie, ve skutečnosti se syn rodí ze srdce. According to the heart's situation, the semen takes the form of a body. Semeno přijímá podobu těla v závislosti na rozpoložení srdce, rozpoložení srdce. Therefore, according to the Vedic system, when one begets a child, his heart should be purified through the ritualistic ceremony known as Gavadan. Vedský systém proto přikazuje, že člověk má před plozením dítěte své srdce očistit obřádem zvaným Garbhadhana. Rishabdev's heart was always uncontaminated and spiritual. Srdce Rishabdeva bylo vždy čisté a duchovní, z tohoto důvodu byli všichni synové, kteří se z něho narodili, duchovně založení. Consequently, all the sons born from the heart of Rishabdev were spiritually inclined. Z tohoto důvodu byli všichni jeho synové, kteří se narodili duchovně založení. So Prabhupada very nicely describes that actually the child is born from within the heart. A Šíla Prabhupada hodně dobře tady vysvětluje, popisuje, že syn se narodí v srdce. And according to the heart situation, the semen takes the form of a certain body. A na základě stavu toho srdce to tělo toho dítěte je má pak jako přijímá tu formu. So and through Gavadan Samskara we purify the heart, so we can invite a saintly person to take birth. A přes Gavadana Samskaru my očišťujeme naše srdce a můžeme přizvat svaté dítě. One more interesting quote, 3:20:28.
Jiný zajímavý je citace Srimad Bhagavatam 3.20.28. Brahma's mind was not in correct order when he created the demons. Když Brahma tvořil démony, jeho mysl nebyla zcela v pořádku. It must have been full of passion because the entire creation was passionate. Therefore such passionate sons were born. Musela být plná vášně, protože celé jeho stvoření bylo plné vášně a proto se mu narodili takové vášniví synové. It follows that any father and mother should also be careful while begetting children. Z toho plyne, že každý otec a matka by si měli dávat dobrý pozor při plození dětí. The mental condition of a child depends upon the mental status of his parents at the time he is conceived. Mentalita dítěte závisí na mentálním stavu jeho rodičů v době početí. According to the Vedic system, therefore, the Garbhadhan Samskara, or the ceremony for giving birth to a child, is observed. Podle vedského systému se pro početí dítěte vykonává obřad Garbhadhana Samskara. Before begetting a child, one has to sanctify his perplexed mind. Dříve než člověk přistoupí k početí dítěte, musí uklidnit a posvětit svoje rozhranou mysl. So that's a very nice way of summarizing the meaning of Garbhadhan Samskara. A to je hodně dobrý závěr ty Garbhadhana Samskara. It is meant to sanctify one's perplexed mind. Ona slouží k uklidnění a posvěcení rozhrané mysli. When the parents engage their minds in the lotus feet of the Lord and in such a state the child is born, naturally good devotee children come. Když rodiče upínají mysl na lotosové nohy pána a za takové situace se jim narodí dítě, přirozeně je to oddaný s dobrými vlastnostmi. When the society is full of such good population, there is no trouble from demoniac mentalities. Když je společnost stvořena takovým dobrým obyvatelstvem, nevznikají v ní žádné problémy způsobené démonskou mentalitou. Yes. As we always say in Kali Yuga, demon and devotee are in one body. You know? Jak říkáme často v Kali Yuze, démon a oddaný jsou v jednom těle. So, if we perform Garbhadhan Samskara, then obviously, you know, the divine qualities are stronger. A když provádíme Garbhadhana Samskaru, tak ty vlastnosti toho dána jsou se posilují. But if we don't do that, then the demonic qualities are stronger in the child. A když to neděláme, tak demonské vlastnosti se posilují. Another nice quote. The conditions for having good progeny in society are that the husband should be disciplined in religious and regulative principles. And the wife should be faithful to the husband. Živá bytost se uchýlí do semene otce, který je vpraveno dolů na matky a tam s pomocí emulgovaného matčina vajíčka vyvíjí určitě druh těla. In Bhagavad Gita 7.11 it is said that sexual intercourse according to the religious principles is a representation of Krishna consciousness. Já jsem vám to asi, že na Bhagavatam 3.14. Já tady to, I don't have it, so. You don't have that quote? No, I don't have it. Okay. Well, then you just find here. The first sentence was also wrong, so. The conditions for having good progeny in society are that the husband should be disciplined in religious and regulative principles. Takže podmínky k tomu, aby jsme měli dobrý početí ve společnosti, jsou, že muž musí být disciplovaný v religiozních a regulativních principech. And the wife should be faithful to the husband. A žena musí být důvěrná svému manželovi. In Bhagavad Gita 7.11, it is said that sexual intercourse according to religious principles is a representation of Krishna consciousness.
A v Bhagavad Gita 7.11 je řečeno, že sexuální styk podle religiozních principů je reprezentací vědomí Krišny. Before engaging in sexual intercourse, both the husband and wife must consider their mental condition. Předtím, než mít ten sexuální vztah, oba manžel a manželka musí se dát pozor na svoje mentální postavu, na svůj mentální stav. And the particular time. A na určitý čas. The husband's direction. Na pokyny manžela. And the obedience to the demigods. A obedience to obey, you know, to follow. Yeah. Nasledování polubohům. According to Vedic society, there is a suitable, auspicious time for sex life, which is called the time for Garbhadhan. Podle vedské společnosti existuje příznivý čas pro sexuální život, který se nazývá čas pro Garbhadhana. Did he neglected all the principles of scriptural injunctions? Díky, ona disregarded. Ona nerespektovala principy duchovní principy. And therefore, although she was very anxious for auspicious children, she was informed that her children would be the worth. Would not be worthy to be the sons of a Brahmin. A i přesto, že ona chtěla hodně příznivých děti, jí bylo řečeno, že její dítě nebude Brahmanou. Sons of a Brahmin. They're not worthy to be sons of a Brahmin. She was informed that her children would not be worthy to be the sons of a brahmana. They're not worth to be sons of brahmanas. They're demons. Takže ona jej bylo řečeno, že její dítě ono nebude stát za to, aby bylo synem brahmana. Yeah, so in other words, there's auspicious time and inauspicious time for conceiving a child. Jinými slovy, existuje příznivá doba a nepříznivá doba pro početí dítě. Yes, we will get into the details later. My budeme diskutovat o detailech později. So one last quote. You have that? 3:16:35. Yes. The living entity takes shelter within the semen of a father, which is injected within the womb of a mother. And with the help of the mother's emulsified ovum, the living entity grows a particular type of a body. A jiná dobrá citace. Takže živá bytost se uchyluje do semene otce, které je vpraveno dolů na matky, a tam se pomocí emulgovaného matčina vajíčka vyvíjí určitý druh těla. In this connection, it is to be remembered that the mind of Kasyapa Muni was not in order when he conceived the two sons, Hiranyaksha and Hiranyakashipu. V této souvislosti bychom si měli připomenout, že když Kasyapa Muni počínal se dva syny, Hiranyakshu a Hiranyakashipua, jeho mysl nebyla vyrovnána. Therefore, the semen he discharged was simultaneously extremely powerful and mixed with the quality of anger. Proto semeno, které vypustil, bylo nesmírně mocné a zároveň smíšené s kvalitou hněvu. It is to be concluded that that while conceiving a child, one's mind must be very sober and devotional. Z toho plyne závěr, že když člověk počíná dítě, jeho mysl musí být velice klidná a plná oddanosti. For this purpose, the Garbhadhan samskara is recommended in the Vedic scriptures. Vedská písma z tohoto důvodu doporučuje Garbhadhana samskaru. If the mind of the father is not sober, the semen discharged will not be very good. Není mysl otce vyrovnána, semeno, které vypustí, nebude nejlepší.
Thus, the living entity wrapped in the matter produced from the father and mother will be demoniac like Hiranyaksha in Hiranyakashipu. А жива битость, забалена в гмоті витворення отцем і матком, буде демонська, як Хіраньякша Ахіраньякашіпу. The conditions of conception are to be carefully studied. This is a very great science. Подмінки початі є треба печливо скомати. Є то велика віда. Yeah, so I mean, we can see how Prabhupada really put everything in the Bhagavata, in his purports. It's all there. А можемо видіти, як Шіла Прабхупада всіхно дав в Шрімад Бхагаватам в його візнам. And I only took a few quotes. If you search Gavadan Samskara in the folio, in the Veda base, you get so many more quotes. So many. А я сам видав єдном пар тих цитацій. Když задати в інтернету в Veda base Gavadan Samskara в вигляданні, так знайдете споста цитацій. But often we just read over these things, you know, but we are not implementing them and practicing them in our life. A často my jenom to přečteme, ale neaplikujeme to v našem životě. And then sometimes when we read these things in a seminar, we feel like we read this the first time. You know? A často když to čteme potom na semináři, tak nám se zdá, že to čteme poprvé. Yes. So now the actual Gavadan Samskara involves only two mantras which are chanted just before conception. That's actually according to the scriptures, the Gavadan Samskara. Takže ve skutečnosti Gavadan Samskara znamená čantování dvou mantr a je to popsané v šastrach v písmech. Yes. And I could not even find the Sanskrit of these mantras. I could only find the translation. A nebyla jsem schopna najít sanskrit, byla jsem schopna najít jenom překlad. Yes, this is actually in the Rig Veda Samhita. A to je ve skutečnosti v Rig Veda Samhita. Prabhupada did actually not put so much emphasis on these two mantras. Čili Prabhupada nějak nezdůrazňoval tyhle dvě mantry. In Prabhupada's books you will not find any information about these two mantras. V knihách Šíly Prabhupády nenajdete žádnou informaci o těchto mantrách. But nevertheless, it's good to ask for us to know what is actually the essence of this Gavadan Samskara. What is it traditionally, these two mantras. Takže, ale přesto je to dobrý vědět, co je v těch mantrách. So let us read the translation. Pojďme přečíst ten překlad. So the first mantra is the Supreme Father of the universe empowers your womb contemplating ideal progeny. Takže první mantra. Nejvyšší otec vesmíru splnomocňuje vaše luna uvažující o ideálním potomstvu. May the Supreme Carpenter fashion the celestial form sentient. Nech nejvyšší tesář vytvoří nebeskou podobu. May the Supreme Father carry out the fertilization and may the Lord as the Supreme Maintainer present a fetus to you, representative of the Lord. Kež nejvyšší otec provede oplodnění a ať vám pan jako nejvyšší udržovatel dá plod, zástupce pana. So that's the first mantra. Appealing to the Father of the universe. Takže je to první mantra, která je adresována otcovi. So now the second mantra is addressing the mother. A druhá mantra je adresována matce. O Supreme Mother, fair aunt, presiding over birth, please bestow a child in the womb. O nejvyšší matko, spravedlivě vyzbrojená, vladnoucí zrození, obdář prosím luna dítětem. O Supreme Mother, voice of the Lord's Vedas, please sanction a child in the womb. O nejvyšší matko, hláse pánových ved, prosím, dej do luna dítě. O dual celestial physicians,
Bedecked with lotus garlands, please grant a child with perfect spiritual health. O dva nebeští lékaři, ozdobení lotosovými girlandami, poskytněte prosím dítěte dokonalé duchovní zdraví. So in other words, these two mantras of Garbhodha and Samskara, they're just prayers, you know, to the Supreme Father of the universe, Supreme Mother, to really, you know, award a nice child with perfect spiritual health. Takže v podstatě ty dvě mantry jsou modlitbama k nejvyššímu otcovi a matce, aby oni pomohli a poskytli tu možnost tomu dítěti se narodit s dobrýma svatýma duchovníma kvalitami. Yes, but as we said already, Prabhupada simply extricated the principles and he applied it in the context of Lord Chaitanya Sankirtan movement by saying to us we should chant 50 rounds of the Maha Mantra on the day of conception. A jak jsme si říkali, že Šila Prabhupada v podstatě extraguje z tohohle ten princip a aplikuje ho z pohledu hnutí Šri Chaitanya Mahaprabhu a říká, že musíme chantovat 50 kol v den početí. But actually we can do so much more than that even. A můžeme udělat i víc v podstatě. Actually it is recommended that we should prepare ourselves at least for 6 months at least. A ve skutečnosti je to dobré se připravovat na to ještě 6 měsíců předtím. Yes, or even longer, 1 year. A možná i víc, třeba jeden rok. Yes, like in the Ayurveda, it is recommended that we should, you know, accept certain diet and lifestyle changes at least 1 year before we conceive. A v Ayurvedě je doporučení před početím jako aplikovat změnu stravy a životního stylu. Yes, so that we should actually purify the gross body through diet, getting rid of some toxins. Takže musíme přes dietu vyčistit naše tělo od toxinů. Yeah, that's especially important for the mother because the toxins of her body goes into the child's fetus. Yeah. A to je zvláště důležité pro matku, protože toxiny z její těla jde do těla toho dítě. So and that we should not only prepare and detoxify the gross body, but we should also prepare the consciousness. A my musíme nejenom připravit naše hrubé tělo, detoxikovat ho, ale také připravit i naše vědomí. Yes, that the mood is basically that we want to increase our devotional life to prepare, you know, to invite a child in our family. Takže naše nálada je zvyšovat naši oddanou službu, abychom se připravili přizvání dítěte. Yes, so we want to induce a spiritual atmosphere within and around ourselves. Takže chceme navazovat duchovní atmosféru uvnitř nás i kolem nás. Yes, that we create a very, you know, a very sanctified and Krishna conscious atmosphere in our home. A chceme vytvořit hodně Krishna vědomé atmosféru v našem domě. And that we do something little extra in our devotional practice to, you know, increase our Krishna consciousness. A chceme udělat něco navíc v naší dané službě, abychom povyšili naši vědomí Krishna. So the idea is that we want to purify our body and our consciousness by accepting some extra tapasya. A myšlenka je, že přijímáme nějaké očišťování těla a vědomí přijímáním nějaké extra tapasy. Yes, that we increase our shravanam kirtanam for a certain period of time before conception. Takže snažíme zvýšit shravanam kirtanam po určitou dobu před početím. That we can, for example, say, all right, for the next 6 months, I chant every day, you know,
20 rounds or 18 rounds instead of 16. You třeba, know? Do something extra. Třeba si řekneme, že nasledujících 6 měsíců budu zpívat víc 18 nebo 20 kol, ale víc než těch 16. Or that we read every day a chapter of Bhagavad Gita or so many verses in the Bhagavatam, we do something extra. A nebo přečtu kapitolu Bhagavad Gita, anebo určitý počet těch veršů, udělám něco navíc. Or we chant certain prayers, you know, which we like, which inspire us. A nebo chantujeme nebo zpíváme určitý modlitby, které nás inspirují. Yes, that we chant every day Brahma Samhita or Nrsimha Kavacha or whatever it may be. A třeba zpíváme Brahma Samhitu nebo Nrsimha Kavacha. Yeah, so we try and do something little extra for 3 months, 6 months, 12 months. This is up to us individually. Takže snažíme udělat něco navíc těch 3 měsíce, 6 měsíců. To je na nás, to je individuální. Yes. And in this way we increase our physical, emotional, mental and spiritual health before conception. A to zvyšuje fyzickou, emoční, duševní a duchovně zdravní před početím, harmonizuje mysl. And in this way we harmonize the mind. I didn't say that yet. A tímhle způsobem my harmonizujeme naši mysl. And not only that, we can do one more thing. A nejenom tohle, my můžeme udělat ještě jednu věc. We can actually very personalize this process of inviting a soul. A můžeme to spersonalizovat, tenhle proces přivítání duše. We can pray. My můžeme modlit se. I'm just waiting until he drives past. Jenom čekám, dokud traktor projede. Looks like he's circumambulating us here. To vypadá, že on nás tady obkroužuje. So we can pray for a person with certain qualities and mood to appear. Takže my můžeme se modlit, aby se objevil člověk s určitými vlastnostmi a náladou. So and now again around. Takže udělal ještě jedno kolo. Can't pass. Okay. So once again, we can pray for a person with certain qualities to appear in our family. Takže ještě jednou, můžeme se modlit, aby se objevil člověk s určitými vlastnostmi a náladou. Like I know one family in Mayapur. They were praying that they wanted a son who would help Pankajangri Prabhu and Jananivas Prabhu to worship Lord Nrsimhadev. Například znám rodinu v Mayapuru, která se modlila, aby se narodilo dítě, které by pomohlo Pankajangrimu Prabhu a jeho bratři. Jananivas Prabhu v sloužení a uctívání Nrsimhadeva. So that was their meditation. To byla jejich meditace. And then when their child was born, you know, Chamara was his first toy. A když se narodilo to dítě, tak Chamara byla jeho první hračka. And I remember when he was, you know, 8 months, 10 months, 12 months, they brought him in the mornings to Darshan Aati, you know, and he always had his Chamara in his hand. A když mu bylo 10, 12 měsíců, tak ho přivedli na darshan a on vždycky tam měl v ruce tu čamaru. And then when he was a little older, during Prabhupada Guru Puja, the pujari stands on the left side, he was standing on the right side and he was doing his Prabhupada Guru Puja with the chamara. Během Guru Puja Srila Prabhupada pujari stál z levé strany a to dítě stalo z pravé strany a mahalo tou čamaru. Yes, and then when he got a little older, they expanded the aarti, you know, then he had incense, flower, ghee lamp,
came a little later when he was a little older, he had the B-lamp also. Takže a během roku oni rozšířili to, ten proces, že přidali i obětování květiny a další parfémy. No, and now I don't know how old he is, maybe 12 or something. He goes to Bhaktivedanta Purnaswami's Gurukul. He knows everything. He's already bored there, you know? Takže teď jim, nevím, kolik je mu, je asi 12 let a chodí do Gurukuly a už všechno ví. Bhaktivedanta Purnaswami. And he knows everything. He's bored. You know, bored? Bold or bored? Bored. B-O-R-E-D. Bored. Yeah. Mm-hmm. Yes. Yeah. Takže on se v podstatě v té Gurukule se nudí. Yeah, so you can see, he is a special soul, you know? Yes. Takže je to vidět, že on je duchovně duše. Or you can pray to invite a person who chants the pure holy name all over the world, you know? A nebo můžeme se modlit, aby přišel ten člověk, který bude rozšiřovat zpívání svatého jména po celém světě. Yeah, or who distributes Prabhupada's books profusely all over the world. A který bude rozdávat úspěšně knížky Šíly Prabhupády po celém světě. So you can make it very personal. You can meditate on some specific personality with certain qualities and mood. Takže můžeme to udělat velmi personálně a meditovat. She really invite a person with a certain mood, you know, to take birth. A to je hodně, hodně dobrý způsob, jak přizvat určitého člověka v určité náladě. Yes, and actually, you know, Paramatma is there in the heart witnessing our sincerity. Takže Paramatma je v našem srdci vždycky jako svědec naší svědce naší upřímnosti. So of course, you know, Krishna will respond to the sincere prayer and desire of his devotees. Of course he will. A samozřejmě Krishna, on odpoví na upřímné modlitby a touhy daného. Yes. So now a few more details which are not on your sheet. You have to write them down if you want to remember them. A ještě pár důležitých bodů, které nemáte ve svých papírech, musíte je zapsat. So on the day of conception, the wife should make everything clean and pure in the home. Takže v den početí manželka musí všechno vyčistit doma, aby všechno bylo čisté. And she should cook a big feast for the husband. A musí připravit velký feast pro manžela. Actually it is said she should fast and he should feast. V podstatě je řečeno, že ona se musí fast česky postit a manžel bude mít feast. Also it is said that she should give the husband some sweet rice in the evening before. A ona musí podat manželovi sladkou rýži večer. Mm. Also, you know, it's actually the culture that devotees ask for blessings from senior devotees, even from guru. A taky je to vaishnavskou kulturu, že oddaní požádají požehnání od starších oddaní a od guru třeba. And the longer my father and mother or husband and wife, the longer they can be celibate before they conceive a child, the better. A čím díl manžela manželka drží celibát před početím, tak tím líp. Yes, then you know there's more purity there and the semen is more powerful. Takže tam je víc ty čistoty a to semeno má větší moc. Yes, and Prabhupada also explains that if the husband is more dominant in the sexual intercourse, then it will be a boy. And if the wife is more dominant, then it will be a girl. A Prabhupada taky vysvětluje, že pokud přitom manžel je více sexuálně aktivní v tomhle, tak se narodí syn, ale když manželka je více aktivní, tak se narodí dcera. So in that way you can even, you know, plan whether you have a boy or girl.
who is more dominant, more lusty, basically. Yeah. Takže je to možnost, jak naplánovat, koho chceme, syna nebo dceru. Takže kdo je více dominantní, kdo je, ukazuje více touhy, tak ten tím pádem se narodí určitý. Also, one should not conceive on Ekadashi. Conceive a child. Jo, takže nemusí se to početí být v Ekadashi. Not on Ekadashi, not on full moon and not on new moon. A nesmí být na Ekadashi, na plný měsíc a na na začátku jakoby toho měsíce, když je novoluní. So and one should conceive after sunset and before midnight. A musí se to početí proběhnout po tom, jak slunce zapadne a před midnight? Before midnight. A před půlnocí. And after sunset. A po západu slunce. And not during sunset. A ne během západu slunce. Yes, because during sunset it's described, you know, all kinds of inauspicious creatures hanging around. Takže během západu slunce, jak je popsáno, že chodí různí nepříznivé bytosti. Also, there are astrologically there are inauspicious times when one should not conceive a child, like when one is in Rahu period. A taky astrologicky jsou doby nepříznivé pro početí, třeba když někdo má Rahu periodu. Yes, actually, in Germany, there's one young couple. They really try to do everything nicely. But then the child they conceived is very heavily handicapped. It is missing half the brain. Yes. A taky stalo se v Německu, že manželové se snažili udělat všechno nejlepším způsobem, ale jim se narodilo dítě, které měla neměl kus mozku, takže byl invalidou. Yes, and the child is now 2.5 or something and cannot do anything. Can't speak, can't walk, can't sit, nothing. A teď tomu dítě je 2.5 roky a on nemůže dělat nic, nemůže mluvit, nemůže sedět, nemůže se hýbat. So and then after that, the mother had a look in her, she asked one astrologer to have a look at her astrology chart. A maminka potom poprosila jednoho astrologa podívat se na jeho astrologickou kartu. And there the astrologer said that very clearly, you know, she conceived in a period where she shouldn't have. It is so astrologically it can be seen that her child will have some severe health problem. Yeah. Takže v té astrologické mapě se ukázalo, že to dítě bylo početí v tu dobu, kdy to bylo hodně hodně nepříznivé pro ně. Yeah, so it is maybe not bad to have a look at this first, you know? A v té mapě bylo ukázáno, že bude potížení. Takže je to, není to špatný se podívat na astrologickou mapu. Yes. To uvažuji. And I mean, there may be so many more injunctions when one should not conceive a child. A je hodně dalších bodů, kdy se to dítě nemusí počat. I once met a devotee, he was saying, if you follow all the rules, there may only be 2 days in the whole year when you can try. Já jsem potkala Daniela, který říká, že kdybychom sledovali všichni pravidla, tak tam zůstanou jenom 2 dny v roce, kdy můžeme počát děti. Yeah, so I think it's a fine balance of, you know, observing some of these rules, but also not get too extreme and mental about it. Yeah. Takže já si myslím, že tam je nějaká určitá rovnováha, abychom zvážili nějaký z těchto bodů a na druhou stranu, aby nedocházeli k nějakému extrému. Right, it's a fine balance. Jo, musí být dobrá rovnováha.
Yes. All right. Well, these are the main things about Garbhadhana Samskara. Takže to jsou hlavní body k Garbhadhana Samskara. So before I want to continue quickly touching upon the 10 main samskaras, let me see if there's any questions. Předtím, než přejdeme k dalším popisu 10 samskar, já bych se chtěla zeptat, jestli nejsou nějaké otázky. Do we have any questions about Garbhadhana Samskara? Máme nějaké otázky ohledně Garbhadhana Samskara? Is there anything online? Je tam něco online? Somebody can look. Může někdo se podívat? There, whatever. Anything there to discuss? Máte něco k probírání? No? Ne? Žádné otázky. So let's quickly summarize what are the main elements of Garbhadhana Samskara. You tell me. Pojďme rychle zesumirizovat, co jsou hlavní body Garbhadhana Samskara. Let me see if you were attentive or whether you were just sleeping and digesting the lunch. Pojďme se podívat, jestli jste dávali pozor, nebo jste spali a po prasádám to travili. What are the main elements of Garbhadhana Samskara? Tedy jsou hlavní elementy Garbhadhana Samskara. Practical. Prakticky. Yes. Vědomí těch dvou při početí. Consciousness of those two partners during the conception. Yes, so we purify the gross body and the consciousness as preparation. That's Garbhadhana Samskara. That we want to purify before, you know, the gross body and the consciousness. Hmm? Takže ano, my se snažíme očistit naše hrubé tělo a naši vědomí před tím, před početím. So and how do we do this practically? Jak to uděláme prakticky? What can we do? Co můžeme udělat? Yes. Zpíváním 50 kol, chanting 50 rounds. That's on the day of conception. Tohle je v den početí. What else can we do in preparation for 3 months, 6 months, 12 months before the day of conception? Co můžeme dělat ještě předtím, 6 měsíců, 3 měsíce před početím? Or 12 months. A nebo 12 měsíců. Yes. Purifies our body, according to Ayurveda. Yeah, by diet. You know, no sugar. You know, all right, for 6 months, no sugar. Takže můžeme nasledovat nějakou ayurvedickou dietu, například bez cukru 6 měsíců. No fried things. Nesmažené věci. Some juices. Juicy. Some raw foods. Takže nějaká čerstvá strava. Yes, all these diets detoxify the gross body, and this is also a bit of tapasya, no sugar. Takže tyhle diety, oni očišťují hrubé tělo a taky je to i trošku tapasya bez cukru třeba. Yes. So and what else can we do? Co dalšího můžeme udělat? Yes. Yes, you can say, continue. Extra rounds every day, you know, some extra rounds, 2 or 3 extra rounds, something, you know. Takže můžeme čentovat více kol, 2-3 kola navíc. Or what else can we do? Co dalšího? Takže můžeme meditovat nad vlastnostmi ty duše, kterou chceme pozvat. So we can meditate on the qualities of the person that we want to invite. Yes, we can invite a certain personality with a certain mood, how that person can contribute to Prabhupada's mission.
Takže ano, můžeme meditovat na určitým vlastnostmi toho člověka, co on může přinést potom do toho hnutí Šrily Prabhupády. What else can we do? Co dalšího? Celibacy before, for as long as possible. Držet celibát. Yes, what else can we do? Co dalšího? Zvýšit studium Bhagavatam, so increase the study of Srimad Bhagavatam. Yes, or any other prayers we like, we chant every day, we read extra chapters every day, like that. Ano, a možná ještě další zpívání nějakých určitých modliteb každý den, který nás napomíná. Yes, yes, so the basic principle is to, you know, increase our spiritual practice and create a devotional atmosphere around us and within us. Takže hlavní princip je navýšit tu rozšířit tu duchovnou praxi a tím pádem vytvořit oddanou atmosféru kolem nás a uvnitř nás. Yes. So then we have more chance that Krishna is sending a special soul. A tím způsobem máme větší šance, že Krishna pošle tu speciální duši. Because it is also said that the demigods are standing in line. They want to take birth in Lord Chaitanya's Sankirtana movement. A tak je řečeno, že polubozy, oni stojí ve frontě, že se chtějí narodit v tomhle světě, aby zúčastnili hnutí Chaitanya Mahaprabhu. But they don't want to just take birth in any family. They want to take birth in the Paka Krishna conscious family. A oni nechtějí se narodit v jakékoliv rodině, oni se chtějí narodit v nějaké určité vědomé Krishna family. So they are waiting. So we have to invite them. You know? Takže oni čekají a my musíme je přizvat. But if we don't invite them, they stand in line forever. You know? A když je nepozveme, tak oni budou stát ve frontě do nekonečna. Yes. So it is up to us to invite them. Takže to je na nás pozvat je. Yes, they are waiting. Oni čekají. Yes. Yes, Prabhu. Ještě vím, že důležitý, aby ty dvasy vyjasnili a byli schodní, jestli chtějí kluka nebo holku. Kdyby to měl být stejný a měl by být aspoň podobný Takže manželové se musí dohodnout, aby jejich chtění, jestli to bude kluk nebo holka, musí se domluvit a taky i na těch vlastnostech, aby oni se v tom shodovali. So they need to agree on who the wife and husband want, if son or daughter, and also agree on the qualities of this personality. Well, ideally, it is nice if they agree on at least on the mood and you know qualities of the person. V ideálu je to dobrý, když oni se dohodnou na náladě a kvalitách osobnosti. And whether Krishna fulfills or not is the second question. A jestli Krishna to splní nebo ne, to už je další otázka. Of course, husband and wife can also meditate on somebody differently, you know, and then let's see whose prayer the Lord fulfills. They can also have a competition or something. Takže manželové se můžou zároveň třeba meditovat na různé kvality a pak se uvidí, či modlitby Krishna splní a můžou mít tam nějakou soutěž třeba. But I think it is nicer to cooperate and have a united prayer and mood, you know? Já si myslím, že to je lepší si nějak na tom shodnout a sjednotit ty modlitby. And I mean, whether it's going to be a boy or girl, all right, we can desire, but it's, yeah, not so easy for us to really determine, you know? A jestli bude to kluk nebo holka, to jakoby můžeme se snažit, ale je to těžké pro nás to nastavit. And one devotee was telling me once that Prabhupada
was always very pleased when the children were boys. He Prabhupada wanted boys. A jeden dan mi říkal, že Šíla Prabhupáda hodně byl nadšen, když se narodil kluk, takže on měl rád kluky. Yes, because in, you know, in Krishna's culture, it's the men who lead things and move things forward and move Lord Chaitanya's Sankirtan movement forward. It's meant to be the men, you know? Takže jak víme, že to jsou kluky a to jsou muže, který působují to hnutí, Sankirtana hnutí pana Čaitány dopředu, posouvají tlačí toho hnutí dopředu. Oni jsou lídeři, vedoucí. But of course we also need empowered ladies, because who will these men marry? You know? Ale určitě musíme mít i splnomocněné ženy, protože na kom se budou ženit tyhle muže. Yes, yes. So, you know, we don't want to be too choosy or discriminating, or it's only a girl or something. No, no, no need like that, you know. We need both. Yeah. Ale určitě nechceme být nějaký diskriminativní, že narodila se jenom dívka, jenom holka. Yes, but I have observed that in communities where the men are more masculine and where the ladies are not competing with the men, but where the ladies are more in the background and they allow the men to lead, usually there they have boys. I noticed this. Co jsem si všimnal, že většinou v komunitách, kde jsou ty muže, oni více maskulinní a oni víc vedou a ženy jsou trošku jakoby v pozadí, tak tam se často narodí kluky. Yes, but then in communities where the women are very prominent and competitive, there often there's more girls. You know? Ale ve společnosti, kde ty ženy, oni nedávají možnosti mužem jakoby vést, ale se snaží jakoby s nimi soutěžit a taky snaží vést, tak tam se rodí více hle. Yes. So obviously we have some influence, you know, but it is very subtle and we cannot control it so easily, you know? Takže očividně, že máme nějaký vliv na to, ale je to hodně subtilní a nemůžeme to přímo kontrolovat. Yes. Are there any other questions? Jsou ještě nějaké jiné otázky? Which quote is that? Která citát je? Srimad Bhagavatam 4:14, 4:42. So what's the question? Then 5:20, and the question is there is some controversion, in which it seems that there is some controversion. Mm-hmm. A pak tady máme, že se to Richard Hedala bylo, že čistá duchovní a z toho důvodu bylo všichni synové, kteří se s něho narodili, duchovně založení. Že tam je řeč jakoby o těch mužích, že byli velice čistí a v jednom případě se podařilo, jako, že se narodil démon a v dalších těch případech se narodil u Richard Hedala jako čistý synové. Mm. What's the contradiction? Upřímně jsem nepochopil tu kontroverzi. Not jako, controverse, but contradiction, right? It's contradictory, she's saying. Not controverse, contradictory.
So what's contradictory? Že v případě Maharáže Angy se narodil Béna, i přestože Anga byl velice čistý. So the first case is that with Maharaj Anga, even though he was very purified, Vena was born. Yeah, no, Prabhupada explains it. Maharaj Anga was very pure because of the purification of semen in the family of Maharaj Dhruva. However, his semen became contaminated in association with his wife Sunita, who happened to be the daughter of death personified. And because of this polluted semen, King Vena was produced. Prabhupada explains it very nicely. So in case of Rishi Pradev, so this means that the wife was not the, let's say, so righteous or devotional. Yes. Now here we are at Maharaj Anga now, you know. Mm-hmm. So in principle, he came from a very pure semen, from Dhruva Maharaj. But then because he married Sunita, who happened to be the daughter of death personified, so that contaminated his semen and therefore King Vena was produced, right? Takže tady je vysvětleno, že tím, že původně Maharaja Anga pocházel z hodně čistého semena v rodině Maharaja Dhruvy, on se vzal s manželkou Sunitou, která byla dcerou z osobné smrti, a tím jakoby se znečistil. So then the other example, King Rishabdev, he was always very spiritual and uncontaminated, and therefore all his sons were spiritually inclined. A v případě Rishabhadeva, on byl vždy čistý a duchovně, a z toho důvodu všechno synové byly čistý a duchovně založeny. So Prabhupada just gives examples from the Shastra to illustrate how it works. Takže Prabhupada dává příklady ze Shastr, jak to funguje. Yes, if the Gavadan Samskara is further performed from generation to generation, that keeps the family semen pure. Takže když Garbhada Samskara se pokračuje z jedné generace a druhé v rodině, tak to semena zůstává čistý. So in other words, if now the young generation, they perform Garbhada Samskara, and then their children, when they are married, they also perform Garbhadan Samskara. And then their children also perform Garbhadan Samskara. So then you get from generation to generation, you know, very pure devotees, you know. Takže když vaše děti provedou Garbhadan Samskara, pak jejich děti provedou Garbhadan Samskara, a pak jejich děti takhle z generace do generace, tak tím to semeno zůstane čistý. Yes, so that establishes a very pure, you know, family line from generation to generation. A to ustanovuje velmi čistou rodinnou linii z jedné generace do druhé. But then again, if one generation then doesn't do it anymore, then the semen gets contaminated. A na druhou stranu, když jedna generace to neudělá, tak semena se znečistí. Yes, that's the science, you know. Tohle je věda. Yes, and I mean we can compare it like planting something, you know. When you plant in the garden something, you need the fertile soil and you need the good seed. A třeba když něco pěstujeme, tak proto potřebujeme plodonosnou půdu. Urodou půdu a dobré semena. So if you only have good seeds but the soil is bad, you will not get the desired result. Takže pokud máte jenom dobré semena, ale nemáte dobrou půdu, tak vy nedostanete ten žádoucí výsledek. Or if you have fertile soil but you have bad seeds,
you will also not get the result. A nebo pokud máte rodou půdu, ale nemáte dobrý semeno, tak taky nedostanete ten výsledek. So the mother is compared to the soil and the father is compared to the seed. Takže matka je přirovnána k půdě a otec k semeny. So both has to be good quality and then you get a good result. Oba musí být mít dobrou kvalitu a tím pádem i ten výsledek bude kvalitní. So and that maybe also explains why quite a few of Prabhupada's children did not become devotees, because the soil was not good. A to taky může vysvětlovat, proč třeba děti Šíly Prabhupády nestali dobrým oddanými, protože ta půda nebyla tak kvalitní. Yeah, his wife was not so devotionally inclined. Protože jeho manželka nebyla takhle oddaně skloněna. Yes. Nakloněna. Let us quickly mention just the 10 samskaras and then we'll finish for today. Pojďme teď rychle projít těch 10 samskar a ukončíme na dnešek. Yes, because we were mentioning several times that there's 10 samskaras. Protože dneska jsme několikrát zmiňovali, že tam existuje 10 samskar. So the first one is Garbhadhan samskar. Takže první je Garbhadhan samskar. So now during pregnancy there is more samskaras. Takže během těhotenství je tam více samskar. The Pumsavana samskar. Pumsavana samskar. This is to beget a strong son to carry out specific duties. To je pro splození silného syna schopného plnit konkrétní povinnosti. And this is performed before the child begins to move in the room. A to se provádí před tím, než se dítě začne hýbat. And after that time the gender is considered to be established. Pohlaví je potom považováno za ustanovené. I can't exactly remember which time it is. I think maybe third month or something. Já teď si nevzpomenu přesně, která je to doba, ale možná je to třetí měsíc. Yes, before the first, second month, it can be boy or girl, but then after the third month, I think the gender is established. Takže před prvním měsícem ještě tam může být změna, jestli to je kluk nebo holka, ale po třetím měsíci už je to ustanovené. So then the third samskara is Shimantanayana samskara. Třetí samskara je Shimantanayana samskara. So that's performed in the fourth month or latest 6 to 8 months. Takže ta se provádí ve čtvrtém měsíci a nebo nejpozději v 6. až 8. Yes, and that is performed in order to protect the child from subtle entities. A ta se provádí kvůli ochraně před jemnými entitami způsobujícími potrat. Which bring about miscarriage. Který způsobuje ten potrat. So and from that time the formation of the mind begins and the heart forms. V tuhle dobu začíná se formovat mysl a srdce. So these two samskaras, Pumsavana samskara and Shimantanayana samskara, they are only performed with the first child. Takže tyhle dvě samskary, Pumsavana samskara a Shimantanayana samskara, se provádí pouze u prvního dítěte. Not with all children, only first one. Ne u všech dětí, jenom u prvního. So then the fourth samskara is Shushayanti samskara. Čtvrtá samskara je Shushayanti samskara. So that's performed in the 10th month for safe delivery. Provádí se v 10. měsíci pro bezpečný porod. Yes. And I mean all these samskaras is with fire yagya, with chanting mantras, Vaishnavas are invited. A všechny ty samskáry, to je s ohněm, obětovacím ohněm, s přizváním oddaných. And I think it was Shimantanayana samskara, there you have a porcupine, how do you say, a porcupine needle there, which these animals have, the spikes, and the husband has to part the hair with this porcupine spike. I once attended such samskara in Mayapur, So there's different little rituals there.
Yeah. Did you understand porcupine? Porcupine is an animal. Dicobras. Mm-hmm. Yeah, we don't have them here. We only have the small versions. Hedgehogs. Yeah, hedgehogs. But the porcupine, they have long needles, you know? In Africa or somewhere you have them, you know? Mm-hmm. So you need one of these spikes to part the hair. Takže je to Shimantanayana. Yeah, I think it was that one, yes. Takže já si myslím, že to byla Shimantanayana samskara, která ještě taky měla určitou tradici, že se vzala jihla dikobrázu a manžel musel provést tou jihlou po hlavě, takže to. Yes. But all these samskars, they have, you know, a lot of, they have a fire yagya and mantras which are chanted. Takže a u všech těch samskár tam probíháte yagya s ohněm a mantry jsou zpívány. And senior devotees are giving blessings by their presence. A starší vodáni dávají svoje požehnání, svoje účasti. And there's auspiciousness through chanting the holy name and prasadam distribution. A taky je to příznivost, tam je tam příznivost zpíváním svatých jmen a rozdáváním prasádů. So then after birth we continue with the samskaras. A po narození my pokračujeme se samskarami. The fifth one is namakarana samskara, name giving ceremony. A pátá samskara je namakarana samskara, obřad dávání jména. So then the sixth one is first grain. Šesté je první obilí. First grain. You know, that's probably the most common one we've all seen, that when the baby gets first time some grains, you know, some saintly person, Maharaj, preacher, should give the first grains some maprasadam, sweet rice, you know? Takže je to, je to obřad, který můžeme často vidět, že dítě přijímá to první obilí a je to dobrý, když to dá nějaká svatá osobnost, předá jako macha prasádam, nějakou sladkou rýži. And then we also do this little game that we have Bhagavad Gita there, we have money there, or we have some weapons, was it weapons? Can't remember what we have. You know, something else there. And then we see what the child goes towards. Whether it's going to be brahminical and studying or money, Vaisha, or I don't know, some weapons. Can't remember what was the third one. You know, whether they're going to be in the Kshatriya spirit there. A pak nasleduje ta hra, kdy před dítětem se položí Bhagavad Gita, peníze a pak ještě třetí, já si přímo nepamatuju, možná to jsou nějaké zbraně a pak vidí, kam to dítě směřuje a co se hrábne a tím pádem dozvíme, jestli to je Brahman, jestli to je Bhagavad Gita, nebo jestli to je Vaisha, když hrábne ty peníze, anebo Kshatriya, když si vám tu třetí. But I'm not even sure whether this is just some ISKCON thing or whether that is actually part of the samskara. I've never read about this as being part of the samskara. Maybe it's just some ISKCON game, I don't know. A nejsem si jistá, jestli to není jenom nějaká, ve skutečnosti v dnešní křesťanství můžeme najít některé z těchto samskar. There's also the name giving. Třeba je tam taky dávání jména. And that goes together with baptizing, with putting some holy water there, you know. A taky to probíhá tím, že tam používáme svatou vodu, že dáváme svatou vodu. Even though we can say the baptizing is maybe more like initiation or something, you know? Baptizing je křest. Mm-hmm. Yes, because with the baptizing you commit yourself to practice Christianity, you know? It's a little mixed, the name giving and initiation. Well, initiation we also give a name, so takže some parallels are there. V křesťanství existuje ten křest, který se taky může být považován za svěcení, protože tam taky dáváme jméno, a takže tam jsou nějaký paralel. But also first school day, usually we also give it some meaning, you know? A taky první den ve škole taky tomu dáváme nějaký určitý
důraz na to. Like when I was a child, we had this special first school, you know, I don't even know how to say it. Schultutor, we were calling it in German. You know, do you have this tradition in Czech that when the child comes to school, first class, they get this paper bag, you know, with some things inside, some special things? No, you don't have that? We had it 60 years ago in my childhood, you know. It was some scar, you know. And the child was given some special, colorful, glittering, round, cone-like, you know, school paper thing. And there was some, I can't even remember what was in it, some sweets, some toys, something for the school, you know, as a gift. Mm-hmm. Jak se překládá kon do češtiny? Kornout. Takže conical, jo. Takže v Německu my jsme měli aspoň 60 let předtím určitou tradici, že v první den školy, třeba já jsem to zažila, dětem dávají papírový kornout, různě ozdobený, a uvnitř jsou nějaké věci, teď se nepamatuju přesně, tam možná jsou nějaké sladkosti, hráčky a tak dále. Yes, and the parents were taking photos, you know, with the child and this big school bag there in the arm, this not school bag, but this funny present there, you know, under the tree in the garden. First school day was a big thing, you know, like some scar, you know. A rodiče pak fotí to svého dítě s tím kornoutem pod nějakým stromem na nějaké zahrádě, takže to byl nějaký hodně důležitý den. And marriage and Christianity is also a concluding question. Nějaká závěrečná otázka? From our online audience, anything? Máme něco online? Nic. Yes, Peru. Chtěl zeptat, že jelikož při těch samskárách se dělá ohnivá oběť, tak je potom řečeno, že jelikož vlastně děláme ohnivý oběť, tak nebudu správně zpívat mantry. V tu chvíli ty samskáry jsou nefunkční. Já to, že to bývá dost často jako argument, tak co dělá vlastně jako funkčnost tý samskáry, když jako takový, když se ten samotný rituál, nebo co je vlastně jako Takže otázka je, když my provádíme ty ohňové obřády, ty rituály, tak tam se říká, že když mantry nejsou zpívány správně, tak tím pádem ta mantra nemá, ten obřád nemá tu ztratit svou funkčnost. A otázka je, co přináší tu funkčnost toho obřádu, jakoby ty samskary. A je to častý argument, že prostě bez správných zpívání těch mantr, tak ty oběti nejsou funkční. So the question is, during this fire yagyas, fire rituals, often people say as an argument that if the mantras are not spelled correctly, then all this yaga doesn't bring any benefit, any results, any function. It loses its function. So actually, what brings this result and this functionality of this yaga? Well, because of the consciousness of the parents. As we said, the samskaras gives the parent the main aspect of communication is actually consciousness. What consciousness the parents have, what they want to express, you know? Takže hlavním aspektem té komunikace je jejich vědomí, co oni chtějí vyjevit svým vědomím. Like Ramananda Prabhu in Simhachalam, the head pujari, he is pretty expert in these samskaras. He knows how to do them, you know? Jako například Ramananda Prabhu v Simhachalani,
on je hodně vzdělaný v tom a on ví, jak provádět ty samskary. So you can invite him to come and give a whole seminar, teach the different pujaris here how to perform these samskaras. A on je pujari a vy můžete ho taky pozvat sem, aby on udělal nějaký kurz a naučil pujaris, jak se to provádí. Because he explains things, he guides the parents and tells them different things, what to meditate on, what to pray for, you know? Takže on provádí tyhle samskáry, on vede manželové, říká jim, co oni mají dělat, jaký modlitby. Or there's also Amara Prabhu in Berlin. You know Amara? He usually comes for Nrisinga Chaturdasi to Simhachalam and he's conducting all the yagyas. He actually learned from the Sri Sampradaya in South India for many years. So he's very expert in all these yagyas and samskaras and so on, you know? A jestli znáte Amaru Prabhu z Berlínu, on často jezdí na Narasimha Chaturdashi do Simha Chalano a provádí různé jágy. On se v podstatě učil ze Sri Sampradaya v Indii dlouhou dobu, takže on to umí a provádí. Yes, so he just travels and does these samskaras and yagyas, so you can invite him and learn from them. A on cestuje a provádí tyhle jágy, takže vy můžete ho taky pozvat. Yes. But it is not just a matter of chanting the mantras, but it is a whole communication and prayerful thing, you know? Takže to nejenom o těch mantrách, to je taky o tom vědomí a v těch modlitbách. Yes, because the child is in the womb, the child feels everything, you know? Protože dítě je v lůně a dítě cítí všechno. Yes. Very subtle. It's a very subtle way of communication. Yeah. To je hodně subtilní způsob komunikace. Yes. Tomorrow we will continue how child raising continues during pregnancy. Yeah. We will continue there tomorrow. Zítra budeme pokračovat v tom, jak dítě se vychovává během těhotenství. Yes. So maybe quickly turn to your neighbor, share your realizations about the afternoon session, what this discussion on samskaras gave you, what you're taking home. Zkuste teďkon v nějakých párech se nazdílet různé myšlenky, které jste nabrali z dnešního, z toho odpoledního, z odpolední části kurzu. Yes, quickly turn to your neighbor. V rychlosti se sousedem. Share something. Nazdílte něco. So you can tell me something. Okay, Guru Premanandi, Hari Hari Bol. Okay, so thank you very much for attending our first day on the seminar. Děkujeme moc krát za zúčastnění prvního dne našeho semináru. So tomorrow, 10 o'clock sharp. We want to continue. A zítra 10 hodin přesně my budeme pokračovat. Yes, we have still quite a few important topics and we have only 3 more days, you know? We have done a little bit more than one session. So every day we have to do a little bit more than one session because it's 5 sessions and we have only 4 days, you know? Takže ještě hodně, máme hodně věcí, co probírat. A každý den musíme probrat něco víc než jenom jedna část, protože ten seminář je zaměřený na 5 dnů a my máme celkem 4. Yes. So tomorrow we will continue with how child raising continues during pregnancy. A zítra budeme pokračovat, jak to dítě roste, jak to dítě vychovávat, když. And we will also look at different aspects how to practically prepare, how to harmonize our whole life and prepare, create the perfect environment for a child to take birth. A taky budeme probírat téma, jak se připravit to okolí, jak se připravit tak, aby to dítě se narodilo ve správném. Yes, because they're more practical preparational aspects also.
Tam existují několik praktických aspektů. Yes, and then we will already get into the different age, you know, phases of the child, 0 to 5, 5 to 12, 12 to 16, and at that, you know. A pak budeme probírat různé fáze růstu toho děti od yes. věku 0 až 5, 5 až 12, 12 yes, až 16 yes. let. The different needs and different psychology in those phases of the child. Různé potřeby a různá psychologie toho dítěte. Yes, so please join us again tomorrow, 10 o'clock. Prosím, připojte se zítra taky v 10 hodin. Okay, thank you very much. Shri Prabhupada ki. Jaa. Sama Vedabhakta Vinda ki. Jaa. Gaurapremanandi. Hari Prabhupada.